Co to je a proč je to v trendech, tyjo? Jak se nechovat na online výuce? OK. Je to vážně dobrý? To jsem vydavej, no. Tak let's go. Ne! Ty jsi to zničil! Ty jsi to zničil, ne! Nemůžeš kurva zavřít tu svou hnusnou d***ní hubu? Nikoho nezajímají tvoje zbytečný k***ky keci do p***u. Prosím, Matěj, jestli máte problém, můžeme dát soukromý hovor. Kurva. Jsem slyšel, že se prej tyhle ty věci moc nestávají, ale že občas je to zábavný, no. Takovýhle věci se taky občas dějí. Tančím šprinu dalšího videa. Hned na začátek bych vám chtěl poděkovat za 99975 odběratelů. Tož byl můj cíl na YouTube. Možná si říkáte, proč nepoděkuju za 100 000, ale celou dobu byl můj cíl 99975 odběratelů a přes tohle číslo prostě nejede vlak. Jinak už mi stihl přijít tady ten stříbrný silver button, ale nasadili mě na něm dvě věci. Jednak je tady napsaný, že mi gratuluju za 100 000 a já jsem žádal, ať tam napíšu 99975. Nakonec jsem to stejně vyřešil. A za druhé, přišlo to z Ameriky. Takže mi tady určitě nějakou... Webkamerou sleduje Bill Gates. Ne, vážně, proč si každý egoisticky myslí, že je tak zajímavý, že jeho život sleduje až v Americe? Moc vám všem děkuju za... Tak nějak, ty vole, kámo, přesně, jako... Imagine, že někoho zajímá tvojí plesnivý život, ty vole. Přesně. Kdyby kámo aspoň v těch vakcínách byly ty 5G vysílače, aby byl všude normální signál, tak by to bylo kámo fakt super, ty vole. Ale prostě jako, já nevím, no. To je klíčový návod. Překročení tady té luxusní hranice 100 000 odběratelů. Teď řeknu takový ten stereotypní, ale zároveň pravdivý kec. Nikdy by mě nenapadlo, že té hranice dosáhnu a že budu tady ten silver button držet. Jinak už má svoje luxusní místo. Hned tady nad tím hype. Kolik já mám teď odběratelů, ty vole, a ještě pořád nemám button. 180 000. Jako možná, že třeba někdy. Někdy bude, ty vole, možná. No každopádně, do tohohle videa vám to dám sem, ať na to krásně vidíte, ale jinak už má svoje místo nad hajzlem. Ty vole, tady na tom kanále už je tolik lidí, že se za chvíli začnu stydět. No a o čem bude dnešní video? V dnešním videu si řekneme něco o tom, čemu vy říkáte online výuka a já scrollování Instagramu. Srdní. Nevím, Matěj, co mám tam žblunklo, ale asi by se hodilo, kdybyste si mikrofon stlumil. Spaní a v letě třeba i grillování. Nicméně, prosím vás, budu se snažit rápu. Jinak řečeno, v dnešním videu si ukážeme, jak se chovat na online výuce tak, abyste nikdy od učitele neslyšeli toto. Tak seš úplnej čurák! Je obecně známé fakt, že online výuka spíš nefunguje a že je to něco, jak když pes venčí sám sebe. Ke všemu je často tato výuka náročně... Ne, s tím nesouhlasím, s tímhletím. Já dokonce jsem viděl i velice dobrý a zajímavý výzkumy právě okolo toho, že online výuka tak právě, že funguje velmi dobře. A že to je fakt k***a překvapivý, jakým způsobem jsou schopní i děti vstřebávat výuku online. Samozřejmě to neznamená, že by teďko najednou mělo všude být online výuka, to je blbost. To rozhodně ne. Ale třeba 10% výuky by mohlo být klidně do budoucna online, úplně v pohodě. Prostě nějakým způsobem strašně záleží na typu člověka a typu toho, kdo jak absorbuje. Protože to je úplně stejný, jako máte třeba typy učení lidí. Jsou lidi, co se učí perfektně vizuálně. To znamená, že se třeba chcete podívat na nějakou jednu lekci nebo na něco, tak si prostě pustíte video a z toho videa jste schopný celkem v pohodě jako pochopit a absorbovat, co se tam děje a když se na to podíváte po druhý. Potom máte typy lidí, kteří se učí vizuálně, ale pomocí čteného slova. To znamená, že se třeba výborně učí z knih, z učebnic a tak dále. By the way, kvůli tomu, tak do dneška máme ve školách podle mě učebnice, protože to má nějaký efekt na děti. A potom máte třetí typ lidí, který nějakým způsobem kombinují všechno dohromady. Takže právě je velmi jako zajímavý se zamyslet nad tím, že ta online výuka sice není naprosto ideální, protože je pravda, že když to má člověk denně a má to denně nějakých 6-8 hodin, tak z toho reálně absorbuje kolik? 10%? Ale bylo by zajímavé do budoucna vidět ve školách nějakou, ježišmar, jak se tomu říká, ne mezi člen, ale nějakou kooperaci mezi oběma dvěma těmahle variantama. No a pak samozřejmě praktická výuka se nedá naučit jinak než prakticky, že jo? To je úplně normální.
Můžete se, kámo, stokrát podívat na video na tom, jak řídit, ale dokud se nesednete do auta, tak nemáte šanci prostě. Což je úplně klasický. Ještě než normální škola, protože může často probíhat tak, že hodiny máte na Teamsech, testy ve Forms, úkoly vám posílají na maily, vy je posíláte přes Outlook a hodnocení dostáváte přes bakaláře. V ten moment máte chuť udělat jenom jednu jedinou věc. Je to něco, jak kdybyste měli vyučit. Tohle je samozřejmě strašně špatně, tohle to prostě má být na jedné platformě. Já doteďka nechápu, že jsme nebyli schopni dát dokupy nějaký normální školský systém, že já třeba chápu, proč nepoužívají učitelé Discord, protože ona je pravda, že Discord je overall asi nejtěžší ze všech těch platform, ale třeba kdyby se řeklo, že se bude používat Teams, jako hromadně Teams, nějaký klid, nebo Google Classroom, přesně tak, nebo cokoliv jiného prostě, že jo, ty vole, ale tohle je fakt zvláštní, no. Jako, co jsem tady poslouchal, když jsme dělali spolu to video o distanční výuce minulý rok, tak jedno dítě mi říkalo, hele, my jsme na Discordu, druhá my jsme přes Teams, třetí tak bylo, my jsme přes Zoom. A teďko, co nejhorší, tak v rámci jedné školy, tak každý učitel používá něco jiného. Ty vole, co to je za bordel tohle? To je úplně absurdní, jo. To je kámo, jak kdybyste ty vole měli 15 žákovských. Na každý předmět byste měli jednu žákovskou. A potom na IT byste měli třeba USB stick, ty vole. To je úplně hrozný tohle. Jako tenhle ten rok se to musí sjednotit. To nedává vůbec smysl. Učování ve třídě, testy psali na p***lu, úkoly dostávali na obědě, vy je posílali přes zásilkovnu a hodnocení byste dostali přes poštovního holuba. Přesně tak. To je hodně hluboko v análu. To z mě ani neměl nosit, vole. Každopádně si myslím, že tady ta online tradikomedia bude bohužel ještě dlouho aktuální téma. A proto jsem se rozhodl o tom udělat celý video. Tak kromě základních potřeb, jako je počítač, internet nebo mikrofon, který by měl mít snad každý, kdo netvrdí, že má vysokou školu života, byste měli navštěvovat nějakou školu, abyste online výuku vůbec mohli mít. Hodno. Protože pokud se někam vsadete, tak to může dopadnout takhle. Pardon pane, ale vy evidentně nevypadáte jako žák prvního stupně. Mohl byste prosím opustit hodinu? Bruh. Dál byste si měli stáhnout nějaký programy na online výuku. Když máte štěstí, učitelé se domluví a používají jenom jeden program. Ale to by bylo moc jednoduchý. Místo jednoho programu tak můžete mít výuku na Teamsech, Skypeu, Google Hangoutu, Zoomu, Discordu, Teamspeaku, Whatsappu, Messengeru. A někteří učitelé můžou být dokonce takový boomři, že po vás budou považovat stažení ICQ. ICQ? To ještě existuje. No a když máte tyhle základní potřeby, můžete jít na hodinu. Ještě před začátkem hodiny můžeš... A teda hlavně ještě důležitá věc, o které se moc nemluví, tak je bezpečnost, jo. Protože ono je pravda, že pořád lidi jsou čuráci a ono ty vole mít nějakýho takovýhleho frajera, který se vám vlepí do školní výuky, tak to nemusí být úplně srandovní, jo. Protože pak se tam tady opakujou všechny situace jako film v síti, to, co se dělalo na Lidé.cz a tak dále. Takže ona ta bezpečnost taky důležitá v tomhle, no. Kvůli tomu teda BytaVy není Discord úplně ideální, no. Když ta samozřejmě ta platforma je zajímavá. BytaVy teda ICQ se normálně jako používá. Já teda mám pocit, že lidi ho strašně odsuzujou, ale... Jako vím, že do dneška lidi používají ICQ docela běžně. Jako bez legrace. Je, že pokud nechcete používat Messenger přes Facebook, tak máte dvě možnosti. A jedna z nich taky je WhatsApp, což bývá z 99% ta nejběžnější. Dobře, to jsem přehnal, míň. A potom druhá taky je QQ, což je asi nejpoužívanější messenger v Číně a obecně v Asii celý. To se používá úplně všude. A pak třetí taky je ICQ. Takže ono těch, jo a pak ještě Telegram, jo, pak ještě Telegram. Ono těch messengerů je spousta. Každý používá trošku něco jiného, ale je pravda, že nějakým způsobem se to začíná, se to dneska strašně sjednotilo. No. Kámo, ty vole, doba, kdy se ICQ používalo mainstreamově a byly různý protokoly ICQ, ježiš, to byla taková píčovina, ty vole, ICQ 4, 5, 6, ty vole, oficiální klient, Miranda, pamatuje se někdo Quip? Pamatuje si někdo fucking Quip, ty vole? To byl ty vole klient, kámo, normálně. To fungovalo občas, ale když to, kámo, fungovalo, tak to byl zázrak, ty vole. Ježiš, to bylo super. Všichni cool kids tak používali Quip a ajťáci používali Mirandu. A dospělí používali ICQ. Učitelovi napsat, že ti nejde webka ani mikrák, ale počítej s tím, že si může říct. Je tento příběh inspirován skutečností? A nebo je to jen páchorka? A úplně nejhorší, co můžeš udělat, je toto. Pane učiteli, já se omlouvám, já budu muset hodinu opustit, protože mi nejede mikrofon. Tak seš úplnej čurák!
Každopádně je pravda, že omluvenky v roce 2021 by vypadaly divně. Od aktualizace Windowsu přes hlídání brambor až po Blue Screen of Death. Když už se rozhodne... Já bych FaceTime neřekl, že je klasický messenger, to je jak Viber. To jsou prostě telefonovací... A telefonovací online služby. Ale tak samozřejmě funguje to taky, že jo? Budete na hodinu jít, tak budete prvně čekat, jestli se učitel vůbec uráčí na hodinu dojít, anebo jestli se tam umí dostat. Učitelé totiž často zvládají jenom základní úkony na počítaču, takže byste si z nich ze začátku neměli dělat prdel. Paní uči, jako webku si zapnete tak, že zmáčknete Alt a F4. Dobře, tak schválně vyzkoušíme. Učitelé jsou celkově zmatení. Hele, já tady vám doporučím jednu věc a to je to, že ono chápu, že to může být občas prdel, ale musíte pochopit, že tohleto prostředí je pro spoustu učitelů nový a já si myslím, že by bylo daleko lepší jako fakt reálně pomoct tomhle. Kvůli tomu jsem já tak strašně odsuzoval Caesara a všechny ty kokoty, který infiltrujou hodiny a dělají tam bordel, protože ono z té distanční výuky, která už takhle je dost těžká pro spoustu lidí, tak děláte totální peklo, jo. A ono potom to vlastně je úplně jako irrelevantní už nějakým způsobem, no. Jako využijte toho, že v rámci distanční výuky, tak můžete dělat něco jiného. To znamená, že prostě se tady ty vole můžete třeba, já nevím, farmit kytky ve Vovku, nebo já nevím, prostě koukat vedle na druhý stream, nebo dělat něco jiného. A zároveň absorbovat tu výuku a že to máte příjemnější, než abyste to zbytečně dělali někomu těžší. Je to úplně zbytečný. Pustě si vypnout monitor. Ten reproduktor. Nemyslela k***a mikrofon. To je ale ještě ten lepší scénář, protože taky se může stát, že na hodinu přijdete jako první a to není dvakrát příjemný. No čau. Dobrý den, pane učiteli. Jak se máš? No, jde to, no. Co děláte, pane učiteli? Nic, tady jsem naštěl něco. Cože? Teď jsem dorazil. Proč bezdětnej žalud, co nechodí už 30 let do školy, řeší online výuku a myslí si, že tomu rozumí? Doopravdy to nechápu a reálně se ptám. No tak měl jsem tady na podcastu pár učitelů, se kterýma jsme se bavili. Měl jsem tady lidi z vejšky, ze střední školy. Věřím tomu, že máme docela dost informací o tom, jak to funguje. A teda hlavně na to, aby se pochopil, že je v tom bordel, tak to nemusíš jako tam nutně chodit do té školy, že? A kromě toho, že jsou učitelé a často i studenti zmatení, v některých předmětech funguje online výuka docela pofiderně. Třeba v tělocviku. Online tenis. Nebo v hudebce. Kdybyste někdo měli zájem o můj merch, tak najdete ho na stránce www.kukočop.cz nebo v popisku videa. Ale dejme tomu, že učitel přišel a vy máte úplně... Čeleče, tak to mě zajímá. Já teda nevím, jestli třeba máte normálně dneska hudební výchovu. Ale tohle to je celkem dobrý způsob, jak děti donutit k tomu si poslechnout nějakou hudbu, kterou by si normálně neposlechli. Že třeba, hele, dohodneme se, ty se tady prostě pustíš třeba jedno album od Beatles, jo, a pak prostě si třeba nazdílíme, jaký jste z toho měli pocity, jo, že to je třeba úplně super cesta tohle, ty vole. Všechno dobrý potom. Nebyl umí SL urážet. Já mám hru na hudební nástroj, no tak ale tak to je jasný, tak pokud máš praktickou, tak to je bez šance, že jo. Tak to nefunguje, to já vím, no. Já už taky o hudební výchově jsme se tady bavili ty vole stokrát, no. Protože to je moc. Jedno album od Million Plus je taky cesta. Ne, to není cesta, tak to je aktuální hudba, že jo. Jako hudební výchova, tak by měla být o tom, že ty jsi schopný pochopit, proč se hudba dostala do toho stavu, v jakém je teďko. Máš spoustu různých jiných žánrů, který bys měl pochopit. Ať už to je klasika, kdy ta klasika je hrozně široká, že jo. Prostě nějakým způsobem pak máme nějakou českou klasiku, nebo jako lokální klasiku a pak vedle toho máš jazz 30. let a pak máš starý pop, že jo, což je Elvis, Beatles a tak dále a pak to pokračuje přes klasický rock až třeba teďko k hiphopu. A to je úplně v pohodě. A to by měl pochopit, to by kámo měl pochopit každý dítě tohleto kurva. Na tom je nic zvláštního, jo. A ono to je hlavně strašně jednoduchý, protože tohleto jste schopný projít za jeden týden. Úplně v pohodě. Jo, když se vezmete na jeden den, jeden žánr a zjistíte, hele kámo, já prostě fakt ty tůly nemůžu poslouchat, ty vole, tak v pohodě. Elvis je rock,
A to je dobrá otázka. Já bych teda řekl, že Elvis, když už tak je spíš jako takový, no spíš jako rock'n'roll, ale je pravda, že on byl jako průkupník asi třech různých žánrů, že jo? Souhlasím, no. Souhlasím. Normální hodinu. Věci, které můžete dělat na online výuce vyloženě na hovado, jsou tuny. Odběhání při hodině. Matěj, můžu se zeptat, co právě zase děláte? Hit cardio. Přes klaubu. No a odpověď nám řekne Matěj. Ticho, ticho. Matěj, huby na mě přítel, ticho, držte všichni teď huby. Teď no. Normálně stojí. Až pořízení. Odbočte doleva na nájezd. Tak jsteš úplnej čurpák! A nebo toto. Filipe, můžu se zeptat, proč jste sakra za pokladnou? Každopádně největší flex, co můžete udělat, je toto. No a my si řekneme nějaké základní věci, které se vám můžou stát omylem. Jako první věc, se kterou musíte počítat, pokud nebudete non-stop ve střehu, je to, že se vám občas stane nějaký trapas. Do píči! Já tady teď mám prostě přednášku, k***a! Já nevím, třeba se serete, budete mít sundaný sluchátka a až po výjití ze záchodu zjistíte, co se stalo. Nebo se prostě na férovku vychčíte před celou třídou. Děcka, to je mega humus. Každopádně, ať už se stane cokoliv, zachovejte klid, ne jak tento borec. Další rada, která se hodí zmínit, je, že když už se při online výuce budete chtít bavit, měli byste si zavolat nebo psat někde bokem. Protože když si budete chatovat ve společném hovoru, nedej bože se v něm přímo bavit. Hej, já bych do mobilu nevrazil třeba 20 000, no, a všichni mobily totiž rozjebulo roku 2000. Takže, ještě doplním, prosím vás, měli byste si všichni zapnout webkamery? Učitel nebude zrovna dvakrát nadšenej. A nevadí vám dvou, že mi ničíte hodinu, jen tak mimochodem? Prostě normální výuka se od té online výuky liší, takže to musíte brat v potaz. Panoči, já můžu na záchod? Já nevím, co to mám říct, ty vole. Když vás učitel vyvolá a vy víte... Je to jiný, no. Já si myslím, že je to jiný a že to právě kvůli tomu jsem na začátku říkal, že to má hrozně moc dobrých stránek, ta distanční výuka. Ale samozřejmě to má hrozně moc jako negativních stránek v tomhle. To je, kamo, to je strašně zajímavý. Celkově. Jo, online zkouška na versus. Nikoho nenapadlo, že MST neutáhnou 200 lidí v hovoru. Tak jsme tu zkoušku psali asi 6 hodin. Jo, tak to je mazec, no. To chápu. To je mazec. Žádný pozitiva nevidím. No, už jsme se o tom bavili. Že jsou děti, a nebo nejenom děti, ale lidi, kteří vizuálně absorbují tu výuku daleko líp. Navíc. Já se teda upřímně myslím. A všichni, co se to někdy zažili a snažili jste se učit ve škole, po škole, tak víte, jaký pain to je sedět v prázdní třídě a snažit se absorbovat nějakou výuku. Daleko příjemnější tak je sednout do svojí vlastní židle, kde máš teplo, dát si kafe nebo čaj a učit se doma. Je vždycky tento domácí prostředí tak je nějakým způsobem příjemný. Já chápu, že ne každý má doma super domácí prostředí. Jo, já jsem taky si chodil učit do knihovny. Ano, pořád to existuje ještě. Protože prostě doma to bylo peklo pro mě. Ale taky to má svoje dobrý a špatný stránky. Proto to říkám. Ale tě to i rozptiluje. Ale to tě kámo rozptiluju i v té škole prostě. Když tam budeš sám v té třídě s nějakou ty vole ultrakundou, tak budeš taky rozptylený prostě. To je úplně jedno, že jo? To strašně, teďko to zase omlouvám jako ženský, jo, sorry. Ale nějakým způsobem musíte pochopit, že vždycky máte nějaký distractions, jo. To je úplně standardní, jdem dál. To je totální hovno. Na online výuce existují způsoby, jak se odpovědi vyhnout. Buď se odpojíte a budete doufat, že se nic nestane. No a odpověď nám řekne Matěj. Matěj, jste... A nebo použijete takový ten trik s poškozeným zvukem. Ale je dost možný, že dostanete tuto odpověď. Kdybyste si aspoň vypnul tu webkameru. Další věc, kterou bych vám poradil a silně doporučil, je se zamknout. Protože se vyhnete těmto situacím. Matěj, ho ukryt si už plesní vitalíři. Hodně takových situací už bylo i virálních. Zober si do piče toho kocura, však už se tu něco rozbíje, bože můj. A taky si dajte pozor na tři možný filtry, který můžete mít při videohovoru. Slovenský školství, ty vole. Tak to je bomba. Já se kámo normálně fakt těším na nějaký... Teďko teda úplně mimo nějaký soukromí těch lidí, já se fakt těším na nějaký sestřehy z těch dvouletý distanční výuky. To bude super. Top 10. Takže když byste na hodině vypadali třeba takto, tak vám to určitě nezlepší průměr. I když reputaci u ostatních možná jo. Máte na pána. A taky vám doporučuji si hlídat pozadí, protože nevím, jestli vám někdo bude věřit, že jste třeba v Indii. A nejenom to virtuální.
Mohu se zeptat Matěje, proč je za ní někdo v sauně? Další dobrá rada je, že když už někoho budete napomínat, zamyslíte se nad tím. Můžu se nám tak mimochodem zeptat, jaký kripl debilní fouká furt do toho mikráku. Ani můžem to být já jako dýchám náhodou. No a jedna z nejhorších situací je, když učitel chce, abyste si zapli webky. Nezřídka se totiž stane, že tam uvidí brutální trosky. Jako můžete předstírat, že vám nejde webka, ale jak už jsem jednou říkal, učitel si může říct... Byl tohle výplod scénaristovy fantazie. Ale pak je tu ještě jedna alternativní možnost, jak tuhle situaci vyřešit. Ale tohle je hodně dočasný řešení. Matěj, halo? Co to bylo za obří ránu? No a když se blížíte ke koncu hodiny, tak už zbývá jenom rozloučení, což je hodně často jediná věc, kterou na té hodině ten student řekne. Vždycky to vypadá nějak takto. To by bylo pro dnešní hodinu vše. Máte nějaké dotazy? Já bych se ještě chtěla zeptat na tu Británii, jestli můžu. Ne. Určitě, rád vám to povím. A dost. No a když už na těch hodinách spíte, nebo na nich třeba vůbec nejste, dejte si pozor, abyste na té hodině nebyli ještě další dva dny a nekolovali o vás legendy, že na té hodině jste dodnes. Po hodině tě čeká hromada úkolů, který tak odevzdáš do dalšího dne. A tak je to furt dokola, dokud ti buď ne, případně si na tom mikráku z online výuky nehodíš lano. Jako upřímně to vypadá na první pohled jako nějaký dream studium. Ale na druhou stranu je docela smutný, že kdyby si 15-letý děcka udělali sestřih z roku 2020, tak by ten sestřih vypadal nějak takto. Naschledanou. To kafe tam. Třeba pro mě osobně, kdyby to někdo neviděl, tak chodím na vysokou, je to brutální zátěž na psychiku, prostě já to vůbec nedávám, tu online výuku. Protože mě úplně neskutečně ubíjí ten stereotyp, protože to jste vyloženě jenom vy, počítač a hromada úkolů. A tak je to furt dokola prostě. A pokud se neodhodláte nějak hýbat, tak v podstatě vůbec nemusíte... No tomu se říká reálná práce, no? Tomu se říká reálná práce. Zbudit, jdu do práce, tam 8 hodin dělat pořád to samý, vrátit se zpátky. Taková příprava do života, ty vole. Taková příprava do života, tohle. Vycházet z baráku. Můžete mi napsat do komentářů, jestli vám online výuka vyhovuje nebo ne. Budu rád za vaše názory. Já osobně říkám, že absolutně ne. Případně, jak u vás funguje a co je tady z toho videa pravda a co ne. Každopádně za mě je online výuka v podstatě jak žádná výuka. Je to prostě... OK, tak s vámi z chatu se dá teď vzít názory. To mě zajímá, ty jo. Jako, tam jde totiž o jednu věc, jo. Ona, ta online výuka nemá být 100% náhrada výuky. A já jsem kvůli tomu už říkal mockrát, že vy se prostě musíte učit sami. To prostě tak kurva jako je, jo. A vedle toho, že se učíte sami, tak musíte cvičit sami, starat se o sebe a dělat spoustu jiných věcí. Prostě ono vás to nějakým způsobem donutí všechny tyhle ty věci udělat. V normálním případě, když chodíte někam, ať už je to škola, nebo ty vole praxe, nebo práce, nebo něco jiného, tak to prostředí nějakým způsobem vás absorbuje a vy podle toho, kde jste, co děláte, tak jste schopni jako fungovat. Ale prostě pokud to jako nezvládáte, nebo máte problémy se soustředěním, nebo prostě máte problémy s tím, že pořád sedíte na jednom místě, tak vy právě díky tomu, že to distanční výuka, tak máte ten prostor to změnit. Neříkám, že to funguje ve 100%. Chápu, že pokud máte ty vole v pokoji mladšího bráchu nebo sestru, nebo jste prostě v 1+1, jste tam 4, nebo cokoliv jiného, tak to nejde. A nebo respektive jde to, ale jde to blbě. Ale kámo, každý řeší sračky prostě. Jo, takže nějakým způsobem s tomhle tím se taky člověk prostě musí poradit. Ty jo, kámo, takových zpráv tu mám. Jo, koukám, že to je 50-50, jestli vám vyhovuje online výuka nebo ne. Opravdu to je 50-50 z toho hlasování. Tak to je hustý. Mě absolutně vyhovuje, přednášky poslouchám na druhém monitoru a na hlavě se dělám svoje věci. A pokud přijde na cvika, tak můžete se soustředit naprosto normálně. Všichni se naučí přemýšlet a učit se, ale ten režim je úplně k ničemu, protože ty hodiny jsou rozházeny, jak se chce učitelům. Online výuka vyhovuje těm, kteří se chtějí vzdělávat. Jestli seš dement, tak se nebudeš učit ani ve škole. Tohle bych kámo mé tesal do kamene, ty jo. To je perfektní. Jako je to pravda, no? Ty jsi schopný si prostě přečíst 2-3 učebnice, absorbovat z přednášek všechno, co potřebuješ. A pokud kámo něco nevíš, tak se tady zeptáš na nějakých dodatečných, jak se tomu dneska říká, doučování, konzultace, konzultačních hodinách prostě a máš ho to. Asi schopný fungovat. A potom samozřejmě největší problém, tak bude to přetavit do praxe. To bude ten největší problém, jo. Teďko po těch 2 letech distanční výuky, tak se podívat na to, jak budou lidi schopní fungovat v praxi, tak to bude hrozná prdel to vidět, no. Na to jsem hodně zvědavý.
Ha, ty vole, na real life cviku se toho naučíš ale hodně víc, to souhlasím. A proto je taky velký rozdíl mezi cvikem a přednáškou. Jo, a jako teď vlastně Joukile přesně opakuje, to si říkám já, je kurva velký rozdíl mezi praxí a teorií. No, online výuka je prostě perfektní pro teorii, ale pro praxi tak je samozřejmě úplně na hovno. Cože? Viděl jsi, jak te Marvex hrozně hatoval, je to nový video. Už zase? Já jsem na vysoké škole a měl jsem přistanč tě výuce ještě víc než obvykle. Protože spousta přednášejících si myslela, že když jsme doma, máme spoustu na probírání se rozsudky na správní právo nebo psaní dlouhých seminárek. Za mě je distanční výuka dobrý krok dopředu, co se týče českého školství. Je na to nejsou připraveni naši učitelé, protože spousta z nich nedostala na práci s Teams nebo jiným programem žádný školení. A spoustu věcí jsme učili za pochodu. A na člověče, ale já se celá myslím, že tohle je zase cesta, kterou můžete využít, protože vy pokud můžete něco učitele naučit na zpátek, tak jako jaký lepší vztah můžete v té škole jako navázat prostě. Chápete? Protože vy teďko jste v situaci, kdy jste si tak nějak rovný s rovnem. Tak nějak. Je to jako kdyby jste, nevím, mámu učili používat Skype. To je úplně stejný. Jo, že nějakým způsobem, tak jste schopni určitě jako fungovat daleko líp potom. Interesantní. Tak co tu máme za nějaký negativní komentáře? Dělám chemickou střední, přes internet se laborky neudělám. Souhlasím. Klaudy, neberu taky to za zlý, ale to se nedokáže vcítit do lidí, co se teďko učí online. Já se třeba učím hodně dobře, někde mě to baví, ale při online výuce mě prostě dokází motivace a nechce se mi nic dělat. Ale techyči, jako dokážu se ti v tomhle tom úplně v pohodě vcítit. Já jsem dělal přes celý léto, jsem dělal několik reparátů. Jo, úplně přesně jako chápu, jak to vypadá. Já jsem se na celou maturitu učil v létě, když všichni ostatní kalili, tak já jsem prostě se snažil něco dělat. A dokopat se k tomu je šílený. Praxí, jelikož se učí jako elektrikář a bohužel má s touto distanční výukou problém. Úplně stejný příklad, který ti třeba můžu dát, tak je první rok full-time streamování. Já chápu, že porovnávat streamování s třeba, nevím, učením se na vejšku je trošku něco jiného nebo s podobným. Ale já jsem to říkal každému a lidi se mnou souhlasí, že lidi mají problém během toho prvního roku si najít nějaký vlastní režim. Protože teďko najednou, když zjistíte, že máte úplný volno, tak 3/4 z vás chodí spát ve 3, ve 4 ráno, stáváte ty vole v 11 prostě a tak dále. A máte úplně v kundě režim. Jo, já to třeba teďko vidím u Hajzeta, kdy teďko najednou Hajzet, tak prostě má ty vole volno, protože pracuje pro mě. Jo, a vstává prostě v 11:30 a najednou se diví, že já na něj potom večer zvu, že nestíhá. A on třeba za měsíc konečně jako ta pochopí, že potřebuje mít normální pracovní režim a to je to, že prostě bude stávat v 8, probudí se, od 9 bude normálně fungovat a třeba v 7 večer tak má prostě jakoby chill a když se dějou nějaký extrakce, tak je to úplně stejný. A je úplně stejný, je to ta motivace na té online výuce. Vy tu motivaci nemáte, protože nemáte návyky z reálného života. To je úplně normální. Samozřejmě, že kdyby si takhle udělal takový anarchistický režim, že všechny pustíš, tak se s tím každý porovnává nějak jinak. Jsou lidi, kterým hrozně moc vyhovuje to, že chodí do práce od 9 do 5. Proč? Protože mají nějaký ravný režim, podle kterého se jim řídí celý život. Vstanu v 7:30 ráno, dám si kafe, vyrazím, jdu si koupit noviny, jdu do práce, vrátím se zpátky, dám si véču, podívám se na televizi nebo na nějaký stream a jdu spát. A teď to je naprosto v pořádku, že jim to vyhovuje. Ta distanční výuka je zajímavá právě v tom, že ona vás de facto nepřipravuje na klasické zaměstnání, ale připravuje vás spíš na samostatné podnikání, kdy vy sami si potřebujete udělat nějaký režim, který vám vyhovuje, protože jinak se z toho vyserete. Já třeba řeknu za mě, mě to trvalo fakt rok si srovnat režim a teďko co já dělám, tak je to, že já prostě vstávám mezi 8 a 9, jdu si udělat malou snídani a jdu běhat, udělám si oběd, jdu streamovat a přes den prostě streamuju a potom večer řešíme nějaké aktivity s týmem. Ale do toho kámo režimu, než já jsem se dostal, tak mi to trvalo ty vole 3 roky prostě. Ono to samozřejmě jako není jakoby hnedka a hlavně nevěřím tomu, že by někdo očekával, že děti ve věku 13, 14, 15, 16 let tohle to zvládnou. To je píčovina. Prostě kámo nejde, že jo. Tak, jeden z problémů je hlad, celý den sedíš u počítače, nestíháš si ani udělat jídlo. No a jak to zvládáš ve škole normálně? To je úplně stejný. Jaký je mezi tím rozdíl? No máš taky přestávky, že jo? Je to úplně stejný? Cože? No.
Zdravím, jak se máme, usmívající se smajlík. Čau, Michale. Tak co, jak se těšíš na daně, smějící se smajlík. Tak hele, ty americká píčo. Já chápu, že ty možná máš tyhle s firmu kde v Panamě a neřečíš takovýhle věci, jo. Ale já jako skurvený Čech, tak tu bohužel danit budu. A bohužel o tom vím a bohužel už to řeším kam od prvního první tohle, jo. Takže děkuji, že mi to připomněl, ty vole. No, já jsem mi zkazil celý den teďko. Zmrde. Díky za 50 korun. Který samozřejmě budu muset taky zanit, že jo? Ach jo, pak mi to dojet. Jsi samo studiu. Tak a ještě tady máme 2 měsíce starý balíky a dopisy, tak se jdeme ještě na ně podívat. První je od Mati H. Je to dopis, ve kterým se zmiňuje, že by ten člověk chtěl poslat balík, ale že tak bohatý není, tak mi poslal dopis. Snad tě potěší tato obálka. Tak máme tady roušku. Už jsem na jiném levelu, mám respirátor, ale tak roušku jsem dlouho neměl, tak i tak dík. Pak tady máme toho Lego panáka. Vy ze mě chcete fakt udělat toho Františka z kouzelné školky, jak se na to tak dívám. Ještě balík obsahoval 25 korun, který už jsem stihl utratit. Ne, jako já reálně nemám žádný drobný, takže jsem je okamžitě využil. A ten dopis už byl upřímně dopředu otevřený, protože mě strašně zajímalo, co v něm je. Dál tady máme tady tu krabicu, kterou jsem taky otevřel upřímně. Máme tady taky dopis. Zarmárdy, posíláme balíček pořádného žrádla. Obsah Semtex, ten už jsem vypil. Cíga, závorce hity, ty už jsem taky spotřeboval, to jsou takový ty dvajkosti. Chipsy, to už mám dokonce ten obal vyhozený. A DC klíčenka, ta je tady. Takže díky moc a je to o kopírky 123, jméno nechám anonymně. Takže dík moc. Posílal ten donate, abych si ho mohl najít. Takhle kazit náladu smějící ty se smajlík. Ty píče, ty vole. Sice jsem to využil zhruba před dvěma měsícama, ale tak říkám tady tak na tom kanálu. Budeš dávat 17% nebo 23% smějící se smajlík. No, to bude právě... Mojich pár procent trhá prdel smějící ne, se smajlík. Ne, to, hele, teda u nás to bude teda daleko víc, jo. Tak se taky přidám a přispívám částku, kterou bude taky nutno zdanit. Jaká bude to zajímavý, no, bude to zajímavý. Já si myslím, že budu ještě řešit asi nějakého daňového poradce a celá ta situace je taková dost interesantní, no. 47% jako živnostník, no, to je takhle, těch 47%, co nebo 44%, tak to je ta nejhorší varianta. Cože? Některé no. Univerzity v Česku zaznamenaly až 60% větší množství ukončených studií v minulém semestru než kdykoliv předtím. Aha. Třeba práva na UK jsou na těch 60%, ČVUT je někde kolem 50%, jen málo který se drží na stejných procento jako kdysi. A kvůli čemu to je? Kvůli čemu to je? Jakože... Ty vole, kámo, to je strašně moc, ne? Jako já vím, že pořád, co se děje teda třeba v Praze, tak je to, že se lidi dá jeden semestr, druhý semestr a pak jdu do prdele a jsou na výšce na rok jenom kvůli daním. Že nějakým způsobem prostě to lidi, to se dělá prostě pořád, jo. Prostě se tu chybí motivace, není možné se domluvit se spolužákama tak jednoduše, protože taky není moc kontakt, takže jakákoliv nepochopitelný učivo se nedá probat s lidma. Monotónnost je zabijácká, já začal streamovat především proto, abych se nezbláznil a měl nějaký společenský kontakt, jasně. Ale jako takhle, jak moc s tímhletím nesouhlasím na středních školách, tak musím s tímhletím souhlasit na výškách. Protože je pravda, že výška je snesitelná fakt jenom kvůli jedné jediné věci a to je to, že máš vlastní režim a to, že ve většině případů potkáš lidi, kteří jsou podobně postižení jako ty. Jo, prostě na matfizu nejsou normální lidi. Nejsou. A právě kvůli tomu, že tam nejsou, tak je to příjemný. Jo. Takže nějakým způsobem tohle je zajímavý, jo. To samý prostě. Celý ČVUT tak je plný prostě úplných bláznů. Tam taky nechodí normální lidi, jo. A chemická, VŠHT, tak to je úplně to samý. Jo, tam taky chodí akorát magoři prostě. FJFI, tak to je jako úplný extrém. A normální lidi, tak chodí na ekonomku. Ekonomka je taková prostě jako v chillu. A zemědělka, tak na zemědělku chodí ty lidi, kteří nebyli schopní se dostat na ČVUT, jo. A na UKáčko. Takže nějakým způsobem tohleto je celkem jako vtipný. Vidět, je to extrémně pravdivý, ano, já vím. Ale tohleto je právě strašně funny, že každá ta škola tak má úplně jiný spektrum žáků. Úplně jiný. A ono je strašně příjemný potkat ty lidi, který mají ve většině případů velmi podobný zájmy. Když to je pravda, já jsem na věci nebyl moc dlouho, takže já to porovnávat moc jako nemůžu, no. Takže stavaři jsou magoři. Stavařina je taky na Dejvícký. Je tam vlastně stavařina ještě, že jo? Tam je ČVUT, tam je ta hlavní fakulta.
plus centrum, pak je VŠCHT a pak je to ono, pak je vzadu je stavebka, no. Ježišmarja, tyhle, to už je dlouho jsem tam nebyl. To je mazec to. Tak s tou motivací to je zajímavý, no. Ale nemůžete čekat nic standardního. No a ještě mi tady došel cosi od YouTube, nějaký spam. Asi to nebudu číst, je tak dobrý spam. Na podpal. Podle mě je to stejně automaticky vygenerovaný. Oni si tady hrajou, že jsou strašně osobní a že to píše nějaká Susan, ale... Reálně to je, prostě to píše nějaký bot. Je dobrý na podpal akorát, ale tady toho si vážím. No a to je pro dnešní video nejspíš všecko. A já se s váma tady tím batnem za 99 975 odběratelů loučím. Zdar. Tleskám. Perfektní video, perfektní. Jako opravdu málo kdy vidím takhle úžasnou věc, jo. Czech Cloud. Zírám. Mr. Generalizace XDBT2TV, to procento je tak vysoký, kvůli tomu, že lidi prostě nezvládli ten režim. Chodil jsem na CZU a to není skola, to je olympiáda v chlastani, tam je na hodině střizlivej jen ucitel a to jen někdy křížek farma někdo pochopí. Já se kámo pamatuju na Felu, a jak tam frajeři, a to asi znáte tyhle ty storky, to vám vždycky vyprávěl, na Felu, tak tam frajeři hurili na rohu a tam přiběhnul profesor a říkal, chlapi, půjčte mi jedno, ale rychle, mám hodinu. Tak tam přitáh ty vole, potáh a odběh, jo. Výborný, kámo, tyhle ty storky. Fakt jako na výšce, výška je celkově taková zajímavá, no. Fakt je to sranda.